GB Touch systém sme implementovali v IT Telstra od roku 2015. Momentálne tu máme 38 inštalácií. V roku 2016 plánujeme ďalších 42 inštalácií. Celkovo sme veľmi spokojní, systém plní naše očakávania. Je vhodný do priemyselného prostredia, ktoré momentálne máme u nás na spoločnosti. Očakávame zlepšenie logistického toku, komunikáciu so subsystémom, ktorý u nás máme aplikovaný v rámci vedenia výroby a obstarávania materiálu a takisto riadenia dodávok. Jsem rád, že jsme v této zakázce uspěli a jsem pyšný na své kolegy. Zároveň si vážím toho, že koncern ITT pochopil, že i česká firma může dodávat kvalitnější řešení než renomovaní zahraniční výrobci. Naše společnost Consulting Company Novasoft ve spolupráci s interním IT a firmou Gaben dodává řešení na systému řízení výroby od firmy SAP, které vyhovuje Industry 4.0. Toto řešení je založeno na optimalizaci výroby za pomocí produktu firmy Gaben GB Touch. Na konceptu bezpapírové výroby pracuje firma Gaben už více než 10 let a ukazuje se, že to byla správná volba. Naše myšlenky se uplatňují v praxi ve všech odvětvích českého průmyslu.